Zdravím. V tomto videu si ukážeme, jak osvětlit hranol v lineární perspektivě. V předchozím videu jsme si ukázali, jak hranol sestrojíme v lineární perspektivě pomocí Mončova promítání a dneska si ho osvětlíme. Pojďme se tedy podívat, co máme hotové, co máme na obrázku. Máme tu tedy pravidelný čtyřboký hranol v lineární perspektivě A, B, C, D, A s pruhem, B s pruhem, C s pruhem, D s pruhem. Máme jeho úběžníky, tudíž jsme ve dvouúběžníkové perspektivě. Máme bod H, tedy hlavní bod, horizont a pak tady máme bod US1 a bod US. Bod US je úběžník světelných paprsků, to znamená, máme rovnoběžné osvětlení, jehož úběžník těch prostorových paprsků je tento bod. US1 je potom úběžník stínů. To znamená, jinými slovy, kolmých průmětů těch světelných paprsků do půdorysny nebo do základní roviny, v našem případě to samé. No a jak si teda ten hranol osvětlíme? No platí, že ten světelný paprsek prochází prostorovým bodem a spojuje se teda do úběžníku světelných paprsků. Naopak kolmý průměr toho bodu do půdorysny spojujeme tedy potom s úběžníkem toho stínu, nebo těch stínů. Pojďme se teda na to mrknout konkrétně. Ve všech případech, kterými tady děláme, těleso leží přímo na půdorysně nebo na základní rovině. To znamená, že body A, B, C, D jsou přímo v té základní rovině, kam dopadá ten stín, a jsou tedy sami sobě stínem. To znamená, rovnou píšeme, že A rovná se A s čárkou, B rovná se B s čárkou, nebo jinými slovy teda svému stínu, C rovná se C s čárkou a D rovná se D s čárkou. Máme tedy polovinu bodů osvětlených. Pojďme se podívat, jak budou vypadat stíny těch ostatních bodů. Bod A osvětlíme tak, že tento bod je v prostoru, to znamená, vedeme jím světelný paprsek, který tedy prochází bodem US, úběžníkem těch světelných paprsků. Takže spojíme A s pruhem, s tím US a jeho kolmý průměr do půdorysny, což je bod A. Je to klasický hranol, který má ty boční hrany kolmé půdorysně. Spojujeme do bodu US1, do toho úběžníku stínu. Tam, kde se nám ty dvě přímky protnou, to je tady, dostáváme bod A s čárkou a s pruhem, což je tedy stín bodu A s pruhem. A úplně stejně uděláme všechny ostatní body. Takže bod B spojíme s US a bod B s pruhem, a bod B spojíme US1. A zase, kde se nám protnou ty dvě přímky, dostáváme bod, tady. Dostáváme bod B s pruhem a jeho stín s čárkou tedy. Zároveň dodržujeme úběžníky. To znamená A s pruhem s čárkou a B s pruhem s čárkou, když spojíme, tak měli bychom stále dodržovat, že prochází U1, stejně jako AB a A s pruhem, B s pruhem. Jo? Takže vlastně i u vytváření toho stínu můžeme využívat úběžníky. Tak, Cčko s pruhem osvětlíme a spojíme s Cčkem, nebo protneme s C US1. Takže to by mělo být tady. Takže tady máme C s pruhem a jeho stín. Můžeme zase ověřit, jestli nám funguje úběžník. Funguje, je to v pořádku. No a teoreticky bychom vlastně teďka mohli udělat bod D s pruhem s čárkou jeho stín, najít tak, že ho vlastně najdeme pomocí úběžníků.
zkusíme to, jestli to bude fungovat. Pojďme si to ověřit. Takže mě vyšel tady. Tady by měl být D s pruhem a jeho stín. Pojďme si to ověřit, jestli to bude fungovat. No, a funguje to. Krásně mi to vychází. Takže i tady vlastně můžeme, ověřujeme si to teďka, nebo ověřili jsme si, že můžeme vlastně využít zase těch úběžníků. Tak, teď tady máme teda trošku víc čar, takže pojďme se na to podívat. Protože my samozřejmě, když zobrazujeme stín toho tělesa jako takového, tak nám nestačí zobrazit stíny těch jednotlivých bodů, ale chceme samozřejmě obrys toho stínu, nebo bychom tu plochu mohli vyšrafovat, aby jsme mohli určit celou tu plochu toho stínu. Takže potřebujeme najít takzvanou mez vrženého stínu, tedy najít hranici mezi stínem a osvětlenou částí té půdorysny. Takže my teda teďka v tuhletu chvíli, já možná vezmu barvičku, vezmu třeba fialovou a zkusím tady sestrojit tence, ale by byly vidět všechny ty hrany, to znamená, spojila jsem A s čarou, A s pruhem s čarou, A s čarou, s pruhem, B s pruhem s čarou, spojím do Cčka, zároveň spojím B s čarou, B s pruhem s čarou, C s čarou a C s pruhem s čarou. To znamená, vytvářím všechny hrany, které jsou na tom tělese, abych zase mohla najít tu mez. Abych mohla najít ten kraj. Abych to tam hezky viděla, vyznala se v tom. Tak. Takže teď si myslím, že to tam je pěkně vidět. Mám tam narýsovaný všechny ty hrany v tom stínu. A my budeme vytahovat pouze ty, co jsou na kraji, tu mez. Tak pojďme si to zase napsat. Takže napíšeme si to sem. Zase mez vrženého stínu. A začneme třeba v Dčku. Nebo v Ačku, začneme v Ačku podle abecedy. Takže vyjdeme z Ačka. Je to mez vrženého stínu, takže všechny musí být ty body čárkované. Takže jdeme z Ačka a úplně nejkrajnější jdeme tady podle téhleté do A s pruhem s čárkou. A zase najdeme tu úplně nejkrajnější, ta, co je. Tady je osvětleno, tady je neosvětleno. Takže hledáme tady tu mez. Takže A s pruhem s čárkou, jdu do B s pruhem s čárkou. Zase ta nejkrajnější je tady, to znamená Cčko, C s pruhem s čárkou. A tady nejkrajnější hrana je do C s čárkou. Tady jdeme předem, to znamená do Dčka, zase je to ta nejkrajnější. A z Dčka už potom do Ačka zase můžeme dopsat ještě Ačko s čárkou, nemusíme, obojí je v pořádku. Jo? Pojďme si to teda vytáhnout. Nezapomeneme, že pokud vytahujeme stín, tak stín je na podlaze. To znamená, že pokud jsme za tělesem, vytahujeme čárkovaně. Takže tady ten kousíček je čárkovaně. A zbytek už je potom plně. Tak. Je to trošku poznat, ta barva, doufám, že jo. Já to potom vyšrafuju. Možná i hned, ať je to hezky názorně vidět. Tak já to rovnou vyšrafuju. Tak máme vyšrafováno a znova připomínám, teda vyznačujeme pouze šrafování a vyznačujeme pouze tu mez, to znamená jenom tu hranici. Jo? Ty čáry, co jsem tady vytahovala fialově, ty si můžu vytáhnout, respektive můžu si je označit nebo nějak trošku vytáhnout, ale neměly by být ten vytažený jako výsledek. Jo? Takže takhle by to mělo vypadat jako výsledek. Máme tedy vržený stín. A pojďme se podívat na vlastní stín. Zase připomínám, kdo to vidí, může psát rovnou nebo může rovnou rýsovat. Kdo to nevidí,
Pojďme se na to podívat zase nějakým postupem, který bude vždycky fungovat. Stejně jak jsem říkala u jehlanu, o osvětlení jehlanu, tak vlastně platí ta větička, že mez vrženého stínu, tak jak z meze vrženého stínu dostanou mez vlastního stínu, no platí, že mez vrženého stínu je stínem meze vlastního stínu. Jo, to znamená, že vlastně já vezmu všechny tyhle ty písmenka a jenom je vrátím na to těleso. To znamená, škrtnu jim v uvozovkách ty čárky. Takže dostávám A s pruhem, B s pruhem, C s pruhem, C a D. Pozor, u obou platí. Znova to tady možná ještě zdůrazním. To, že tady mám A i A s pruhem je v pořádku, protože když se podíváme na to těleso, tak já jdu od Ačka, jdu nahoru, do A s pruhem, do horní podstavy, pohybuju se do B s pruhem, C s pruhem v horní podstavě a potom jdu do C, do dolní podstavy a jedu po dolní podstavě. Jo? To znamená, musí tam být oba ty body, nemůže tam být jenom jeden ten bod. Pojďme si teda vytáhnout. Tady v tomhletom případě nemám viditelnost toho tělesa, takže musíme si na to dávat pozor. Takže jdeme z Ačka do A s pruhem a tato hrana je neviditelná, takže rýsuju čárkovaně. Potom jdu do B s pruhem, ještě pořád jsem v zadní části toho tělesa, to znamená ještě pořád kreslím čárkovaně. Bčko už ale vidím, to znamená, že jdu z Bčka z B s pruhem do C s pruhem. Tuhle hranu už vidím, takže tu vytahuji úplně. Z C s pruhem jdu do C, takže jdu do té dolní podstavy. Potom jdu do Dčka. A z Dčka jdu do Ačka a to už zase nevidím, takže zase kreslím nebo rýsuju čárkovaně. Tak. Takže takhle vypadá ta mez. Jo? Ještě jednou zopakuju, jdu z Ačka z dolní podstavy nahoru, pohybuju se v horní podstavě, pak jdu dolů zase a v horní podstavě a pohybuju se v dolní podstavě. Tak, měla bych teda dokreslit ještě tu viditelnost toho tělesa jako takového. Takže já to v rychlosti dodělám. Tak, takže takhle máme vytažený to těleso. Už jsem ho rovnou vytáhla celé, včetně viditelnosti. No a pojďme se teda podívat na poslední věc, co nám chybí, a to je vlastní stín, tedy neosvětlená část toho tělesa. Respektive určitě, která část tělesa je osvětlená, která je neosvětlená. Znova připomínám, tato červená linka po tom tělese, tam nám určuje mez, to znamená tu hranici mezi osvětlenou a neosvětlenou částí toho tělesa. Tak já tady jenom ještě koukám, že tak, aby to bylo i lepší. Aby to bylo hezky vidět, ta červená linka tady, C a C s pruhem. Tak, pojďme se na to mrknout teda. Tady odsud nám jde zase světlo, když vidíme, jakým směrem padá ten stín, takže nám jde takhle odsud, ve směru těch paprsků. A tudíž tato část je osvětlená, kdežto tato část je neosvětlená. Další indicie je, že nám nalíhá na ten vržený stín. Jo, to znamená tady ta část vrženého je vržený stín, to znamená tady ta část musí být neosvětlená. Jo, taky to dává smysl, ten paprsek jde odsud z vrchu a nejdřív potká vlastně ten horní podstavu, jo, to takhle, ten stín tam je hezky vidět. Dobře, to znamená, že stěna C, B s pruhem, C s pruhem bude ve vlastním stínu, to znamená, bude celá šrafovaná. Zároveň je ve vlastním stínu i stěna A, B s pruhem, A s pruhem. Ta však nesplňuje podmínku, že je vidět, že je viditelná, je k nám odvrácená, je na druhé části toho tělesa, tudíž ji nemůžeme šrafovat. Jo? Takže zase vyšrafujeme teda tu stěnu ve vlastním stínu. Tak a máme hotovo. Takže takhle vypadá hotový výsledek.